Už jsi, Martine, četl dnešní horoskop? Dnešní horoskop? Ani ne, to hnedka nadzoru. Proč to řešíme? No proč to neděláš? Protože dneska umřu. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je věštění z krystalů. To probíhá tak, že vezmeš krystaly, dráho, vezmeš samozřejmě z vydátoří bloček, jako, který můžeš koupit, ale vezmeš dva krystaly a hodíš je. A dál si to nějak nepamatuju, asi cítíš tu energii a podle toho poznám, že ježiši, nám přibydou 4 nový ilumináti. Fakt? A 8 zmizí. Sakra. No, a dneska řešíme. Tak, a Martin, řešíme přesně tohle. Řešíme to, jakým způsobem a proč my, nebo my konkrétně dva asi už úplně ne, ale jak a proč lidé vlastně reagují na horoskopy. Proč je ta věc tak populární, i když by se mohlo zdát pro nějakého štůvrala, že ne úplně dává 100% smysl. No já bych teda začal asi tím, že si přečteme horoskop na dnešní den, teda aspoň můj. Pověz, Martin. Já jsem samozřejmě horoskop. Raptor, kdybyste chtěli vědět. Skvěle. Případně také známý jako Aquarius. Takže měli byste si dávat pozor na legrácky, které tak rádi děláte. Shit, oni mě zdá. To jsi přesně ty, Martin. Dnes byste mohli snadno přestřelit a někoho se dotknout. Což je asi tak zhruba každý den, mimochodem. Jo. Není vyloučeno, že byste se nevědomky strefili přímo do jeho bolavého místa. Já se strefu velice vědomky do těch bolavých míst. Jo. A při vtipkování se raději držte v bezpečných mezích. Jo. Dneska to přeženu. Jo. Láska a přátelství. Vaše erotické fantazie budou produkovat jednu představu za druhou. Nevím, jak se to liší od normálu. Nespáchejte pod jejich vlivem nějakou nepřístojnost. Masturbace na veřejnosti, no víš, co máš dělat. No, se, normálka, to nevím to. Peníze a práce, skválně, kolik vy dělajte. Dejte pozor na závist služebně starších kolegů. Mm-hmm. Tak já přemýšlím, kdo z nás je služebně starší. O, ty jsi služebně starší, smůla, už to na to nestahuje. A tomu se dostaneme, protože se zajímavý věty. Přesvědčte je přátelským chováním, že se nad nimi nemíníte povyšovat, dobře no. Takže se nevidím na toho pověšovat, o tom jsem všichni přesvědčený. Rodina, vztahy, z hlupáků dneska máte sklon utahovat si až příliš o katě, no tak. Mohl bych některému z nich dojít a později vám pěkně zavařit, skvělý zdraví a kondice, zdravotně se zdáte být naprosto fit. OK, když myslej. No, dneska jsem ani nešel cvičit, tyjo, s tím, že mě volí pata ještě a tak, no. A hvězdy vám momentálně přejí, takže drobné projevy nachlazení zvládnete utlumit. Jo, skvělý, jo. Fak jo, to říkejte mojímu bolavýmu krku. No, aktivity vhodné pro dnešní den. Cvičení ve fitness. Děkuju, to. Ano, to je přesně ono. Návštěva kadeřníka, nákup oblečení, čtení zábavných časopisů, návštěva společenské akce s přáteli. Super, to. Co to máš, co máš ty, prosím tě? Co práce, žádná práce? Práce, tam sakra musí dávat bacha na kolegy, hele. Dobře, tak teda ještě když projedeme můj, ať se tomu dostaneme. Myslím, že se hrozně líbí, jak se to Martina na tebe hodilo, co? Což, perfektní, ano. To. Takže prosím, můj horoskop je, mohou se objevit situace, kdy se setkáte s nepřijícností svých známých. Někteří z nich nepřinesou přes srdce, nepřinesou, že se vám zaměstnání neobvykle daří. Závisící zkrátka byli a budou a vy už aspoň víte, s kým máte tu čest. Nenechte si zkazit náladu. Ale já jsem uvažoval, že to budu brát, jako kdyby to bylo na mě. Jo? Ano, jo, a tihle způsobem, no to je to moje video, přesně, jo? Tak mě se daří a to je ta závist, jo. Přesně, to je ta krása, jo. To je prostě ten základní aspekt, který se jmenuje cognitive bias. Takže všichni si představujte, že je to. Ano, že je to na vás, jo, to je to důležitý. Tak, láska a přátelství. Když jste v koncích, váš partner vás vždy ochotně vyslechne a přichází s dobrou radou. Teď vám také pofouká pohlídky. Dobrý je, že lidi, kteří nemají partnera, automaticky přeskočí tady tu část, že jo, protože přece nebude se na něj kompletně ten stavovat ten horoskop, že taková věc. Peníze a práce, nenechte se odradit od svých plánů, druzí mají právo na svůj názor, ale neměli by vám toho vnucovat, je to váš život. Aha. To si zase, ne, že by si to každý aplikoval na sebe, ale jo, pohodě. Rodina vztahy, potěší vás setkání se spřízněnými lidmi, kteří vám nezávidí, nesnižují vaše výkony, zkrátka jsou s vámi na stejné vlně. Aha. Super. Zdraví a kondice, své zdravotní problémy řešte hned, jakmile nastanou. Ideálně se však v brzké době vydejte na preventivní prohlídku. To se mi strašně líbí. Jo, jak tady to vůbec není plošný. No. Jo. Vůbec to není plošně aplikovatelné. Samozřejmě aktivity na závěr, setkávání se s příjemnými lidmi, zimní sporty, účast na kulturních akcích, koncerty, výstavy, divadlo, kino, večírek.
To jako byly něco jiného než kulturní akce, teď se nejsem úplně jistý. Což tohle, si máš to? No ale hele, víc co mě hlavně zajímalo tady v tomto případě, jakože kolik těch jako částí mají vy napsaných a jak to jestli to generují, protože já bych na to napsal skript. No jasně, jako to by se evidentně vyplatilo, já se nevím, jestli neexistuje něco takového toho? Ale každopádně... Jako generátor horoskopů pro časopisy existuje, jasně. To vím, protože jsem měl známýho, který na jednom dělal. Nevím na jakým časopis, teďka jaký to byl časopis, ale vím, že dělal generátor na tohoto, jako právě pro časopis. Tady by stálo za to teda říct, co je ten základní tahon toho, co se vlastně děje v tom bodě, když lidi čtou horoskop a co vlastně drží horoskopy nad vodou vůbec celkově plošně. A to je jednoduše řečeno kognitivní zkreslení. Jo, cognitive bias. Taky můžeme to nazvat jako Barnum efekt z psychologického, terminologie. To v podstatě takhle, to jsou dvě věci, řekněme, že Barnum efekt je pod složkou cognitive bias trochu. No, no, takže Barnum efekt je pod složkou Forerova efektu. Dobře, ale jako záleží, jak to vezmeš. Barnum efekt je pojmenovaný po Barnumovi kvůli tomu, že on vždycky říkal, máme něco pro každýho. Jo. Nebo to, že v podstatě vy si vybíráte z nějakého vzorku informací to, co se nejvíce hodí na vás, jednoduše řečeno. Nebo to, co si vy si vytahujete něco, co je braný jako obecně a vztahujete to na sebe z nějakého důvodu. To je základní princip psychologický horoskopu. To znamená, že ať už ten člověk je někde, ať už má za sebou úplně jinou historii, ať má prostě jiný vzdělání, jinou výchovu, že je úplně jinde, tak je dost možný, že ten člověk, co to čte, je zaměstnaný. A je dost možný, že ten člověk má spolupracovníky. A je dost možný, že vztahy se spolupracovníky nejsou vždycky dokonalý. Já jsou tam lidi, kteří jsou v podě, jsou tam lidi, kteří jsou nejsou v podě. Takže je dost velká pravděpodobnost, že člověk, který si to přečte, tak to stáhne na tady tu situaci. Nemluvím o tom, že přesně když tam bude ta věc jako s tím partnerem, to znamená, že když ten člověk zrovna nemá partnera, tak si nebude všímat tolik té věci, která nesedí, on bude amplifikovat, zvyšovat ten dosah toho, co na něj sedí. Což je v podstatě základní princip. Že jo? Nemluvím teda o tom, že proč ta věc funguje, ta. Docela zajímavý point z hlediska financí, jo, protože horoskopy jsou právě často dostupný zdarma a jsou dostupný jako přílohy k různým časopisům a tak dále, ale zároveň to neznamená, že lidi za ně nejsou ochotní platit a samozřejmě to, že jsou ochotní platit za podobné služby, vyjadřuje cifra ta, že v Američani dají v průměru 2 miliardy dolarů ročně za psychiky, za média. Jo, solidní business. Sensibly. Jo, solidní business to je. Jo? Já jsem jenom uvažoval o tom, že vlastně jako... já si tady myslím, jako, že nejvíc v České republice se utrácí za horoskopy na losech. Aha. Jak máš takovej ten, tuším, že ono, jako, když jdeš koupit, kdyby si šel koupit los, což já teda nedělám, ale občas dostal jsem sám. Vidět na poště a tak, já taky jsem dostal. A vidíš na poště samozřejmě. Tak jako, tak tam máš vždycky ty různý témata, jo, jakože to je samo o sobě bych řekl, že umění, jo, těch losů, jaký máš různý druhy, já vím, že je horoskopovej, jako. Aha. Jo, takže máš jakože, tam musíš setřít hvězdy, jak když ti vyjdou znamení a hvězdičky, tak. Když si říká, tak to je asi nejčastější, jako lidi, co utrácejí za horoskop, tak utrácejí za tohle. No, samozřejmě, teď se dostáváme ještě do toho, že v podstatě to, co to vytváří u spousty lidí, je, že oni si ty pravidelně čtou ty horoskopy na základě toho třeba se drobně nebo více rozhodujou. Vytváří si z toho vlastně takový do určitý míry rituály, jo, prostě takový to, že si do určitý míry představí nebo se nechají na nějakým pravidle, ať už je to cokoliv, třeba například horoskop, nechají na nějakým pravidle svoje rozhodování. Losy horoskop, fascinující, jo. Saska. A hlavní výhra milion, hele, to jo. Skvělý. No, každopádně to je další věc, je, že vlastně my určitou část, ne, možná zodpovědnosti nazvíme to, nebo přemýšlení, necháváme na nějaký externí síle na nějakým rituálním uspořádání života, což je pro mozek jednodušší. Ten základní princip, na kterém tady to všechno stojí, je, že my si zjednodušujeme život. Pro ten mozek jsou všechny tady ty věci jednodušší. Je jednodušší chovat se tak, že přijmeš některé věci, které jsou dané. Nezávisle na tom, jestli jsou relevantní. Další zajímavá věc je, že někdy skutečně to, že ty se přizpůsobíš něčemu předpovězenému, může skutečně jakoby zvláštním způsobem mít ten efekt. Jo? A tady uvádí docela hrozně zajímavý příklad na tom, když v Kanadě lovili. Samozřejmě, losy to nebyly, ale byly to zvířata jim podobně, nebyly to ani jeleni, teď se nejsem jistý, jo. A každopádně lovili tady ty zvířata a dostali se do toho bodu, kdy samozřejmě ta zvířata už jako věděla, že lidi po nich jdou. Takže ta zvířata se jim vyhybala, že? Takže a oni právě tím, si jdou po mně. Přesně tak, no. A oni každopádně, teda to, co oni dělali, samozřejmě ty lidi, nebo ty, řekněme, dobrodí obyvatelé Kanady, domorodí, tak v podstatě dělali to, že že pálili jejich kosti a na základě těch různých vzorců, které vytvářely ty spáleniny na těch kostech, tak vlastně z toho četli jako z mapy. Jo. A tím pádem vlastně
se řídili jakože tou mapou. Aha. To, co to vytvořilo, byla perfektní věc, protože oni sami se vyhnuli díky tomu svým vlastním biasy s tom, když vlastně vymýšleli, jak... Oni by museli jinak plánovat trasu, že jo? A museli by to vymýšlet, což by je to kazilo a takhle. Oni byli totálně random díky tomu. Jasný. To znamená, že to neočekávali ani ty zvířata, takže byli paradoxně úspěšní, protože oni nesledovali žádný pravidla, nic. Jo. Prostě řekla to kost a jenom vystřelili doleva a říkali, to fakt, jo. Už jsou tady, jak se tady objevili, to nedává že, smysl, že jo? Takže tím chci říct, že to bylo randomotron, jo? Jo, ano, randomotron, přesně tak, protože ta randomizace byla tak efektivní, že... to fungovalo samozřejmě, což jako logicky vám to potvrdí, že jste uspěli, že jo, a yes, no. Provozuje to dál a vytváří to vlastně zpětně to potvrzení toho rituálu. Takže nemůžeš předpovídat, ale tady tohleto, co týče těch horoskopů, jo, aha. Ještě přesně zajímavý, jak, jako ty lidi, jestli se tím nechávají ovlivňovat, mě samozřejmě jako první věc, co mě napadla, tak byl ten skvělý horoskop v Simpsonech, že jo, jako dnes zemřete, že jo. Ano, ano. To je moc specifický, a tady se říká můj horoskop, váš manžel dnes zemře. To byl dobrý joke. Takže, ale přesně jako tady máš, že ty samozřejmě se snažíš, jo, vyhledávat nějaký ty věci, které víš, že máš je vyhledávat, že jo. To je taková jako, jako bych řekl, zbastardizovaná forma, a teďka jak se tomu říká, tomu efektu, kdy něco slyšíš, jo, a v tu chvíli to slyšíš mnohem častěji, že když se o něčem dozvíš. Jo, že se nadáváš, jasně, že se na to víc soustředíš. To je taky ten nějaký efekt, aha. Já si teďka nespomenu na ty výzkumníky, co s tím jasně. Přišli. Ale, že přesně, takhle, to je to samý, že jo, jako teďka co... XKCD pro změnu komiks. Ne, tak je s tím, že když bylo jako co se mu zdálo, ne, jakože za noc. A teďka tam jsou všechny různý jako všemožný krávoviny, co prostě jedna s druhou. A pak tam byla vzducholoď, jo. Aha. Jo, teďka tam byla vzducholoď, to a pak jde po ulici, vidí vzducholoď, jo. A ty jo, jako to jsem předpověděl ve snu, že jo. A teďka přesně, co tam všechno bylo různý, jak bylo jako neuvěřitelný množství věcí, ale jedna věc sedí, takže to znamená, že to předpověděl, že jo. Přesně, no. A samozřejmě to, co tady uvádí jako dobrý, jako největší ten psychologický argument je ta, řekněme, ospravedlnění vlastních rozhodnutí a chování. Jo. To vlastně dělá, já můžu si všimnout, že teda, jakmile jsem tady to četl, tak mi došlo, kolikrát jsem to slyšel, vlastně tady, ta, to jsem, tady ten samý efekt se na mě aplikoval. Jo. Tím způsobem, jak lidi používají často znamení k ospravedlnění nebo vysvětlení nějakého chování. To znamená, že ignorují jakýkoliv život další toho člověka, ignorují jeho výchovu, ignorují jeho ostatní aspekty. Jde o to, že on se takhle chová, protože je to a to znamení, že jo. Nebo dává smysl, že jsem řekl tohle, nebo on řekl tohle, protože jsem to a to znamení, že jo. Což znamená, že my si ospravedlňujeme nějaký funkce, které bychom mohli řešit úplně jinak, nebo bychom je mohli řešit doslova a jako neutvrzovat se v nich. My se vlastně utvrzujeme v něčem, co vlastně řekněme, že máme nějaký zlozvyk. A my místo toho, aby jsme ho řešili nebo přemýšleli nad tím, proč ho máme, tak říkáme, no jo, on to vlastně, aha, protože já jsem tohle znamení, tak to dělám, že jo. No a to znamená, že najednou teda OK, takže proto já jsem hnusný na lidi. Tak to je asi v pořádku, když jsem tohleto znamení. Já jsem tak trochu kokot, ale to je v pohodě, že jsem lev. Jo. Což jako logicky je jako lehce mimo, že jo, ale perfektně to vysvětluje to, že proč my se uchytáváme a proč vlastně tady to je populární. Ale my si v tom najdeme spoustu různých vysvětlení. Nám střelců nemusíš nic takového vysvětlovat, no, my prostě jdeme hnedka jako, že samozřejmě, no. Cíle, takže jako. Samozřejmě pak, když se začnete koukat dál a zjistíte, že lidi se narodili v různých obdobích a jsou podobně inteligentní a mají podobný traity podle toho, jestli byli někde vychovávaný v nějakém místě nějakou rodinu a tak dále, ale to si nemusí mít nic společného. Myslím, že já bych tady ještě doplnil... Narozený nový rasismus, že jo, prostě horoskop, to je to jo, já bych tady v tom ještě doplnil tady tu zajímavou věc, která mě zaujala už, já nevím, x let zpátky, kdy vlastně někdo najel tu, nebo ta hypotéza je ta, že v podstatě ono do určitý míry některý jakoby vlastnosti nebo genetický vývoj může být trochu ovlivněný tím, ne že by hvězdy nebo nějaký horoskop něco ovlivňoval, jo, což je teda jako jedna věc, ale tím, že jelikož se narodíš v určitý části roku, jo, tak jsou různý vzorce chování, je různá teplota, lidi se nějak chovají, jsou nějaký nemoci, což tě může formovat nějakým způsobem, ať už geneticky nebo výchovou, jo. Takže ano, tam je možnost, že prostě červenec versus prosinec bude jiný stav a ty roky můžou být tím ovlivněný a tak dále, jo. Takže jako ano, ale ta poloha k těm hvězdám jako další věc je ta, že když dojdeš tomu poznání, který není nějak složitý, je, že jako to souhvězdí jako je z našeho pohledu souhvězdí, ale reálně v prostoru ty hvězdy jsou od sebe různě vzdálený a nemají spolu absolutně nic společného, takže to, že my jsme je pozorovali na 2D v úzovkách ploše, je sice hezký, ale to jsme si zase vytvořili historicky nějaký ten, že jo, nějaký bias. Takže vlastně to, že i astronomicky se používají souhvězdí, je to dobrý na orientaci, na navigaci a tak dále. Ale ty hvězdy jsou často tak prostorově vzdálené, že spolu nemají společného, takže jako není tam žádný kosmologický význam, jo, to je ta
další důležitá věc, jo. Takže to je taková zajímavá věc a vlastně ve finále je to krásně celý o psychologii. Problém je ten, že jak, to je právě ono, že tady ty věci jsou zdarma, ale stejný psychologický věci my, problémy my zažíváme i u jiných, že jo, podobných, řekněme. Jak bys to shrnul? Co je to vlastně horoskop za oblast lidského snažení? Co to je? Je to ezoterika? Je to... Jo, ne, ale je to tak těžce mainstream. Je to znalost ezoteriky? To je přesně, ne, je to těžce mainstream, protože to je vyloženě ezo. Jako, no. Jako horoskop není nic jiného než ezo, jako. Jo. Ale prostě je to tak strašně mainstream, že ty vlastně neděláš jako... My to ani nepovažujeme za divnou věc, protože to... Prostě kdyby si měl homeopatickou rubriku v každém časopise, jo, tak by si z toho teďka byl hotový. Jo, ne, že prostě. Jsme od toho daleko. Teda. Jo, jasně, ale jakože jde o to, že když vezme, že prostě každý noviny mají horoskop, tak si říkáš jako do prdele, kam jsme se to dostali, jo. A že i relevantní weby prostě zveřejňují... Což mimochodem, mě tohle to taky nedošlo do té doby, než jsem viděl to video od toho, od... Karla Sagana, že jo? Mm-hmm. On prostě jako vzal ty novina a přesně říkal jako, že jsou billions of newspapers. tak jako, že... Ale ne, ale my jako, je to přesně, ta pravda je, že jako je sakra něco divného, když tahle ta totální jako nevěda, jo, má prostor prostě všude. Ano, a ve finále to, co to je, to, co to přesně dělá. To, co noviny chtějí, je, abyste je kupovali. A kupovat je budete, když třeba budete mít motivaci je kupovat dál. Proč by se měl motivaci kupovat je dál? Třeba možná proto, než se něco dozvíš, ale budeš mít třeba nějaký dobrý, chceš znova zažít nějaký dobrý pocit, jo. A z čeho budeš mít dobrý pocit? No tak zprávy jsou fajn, ale možná tam bude dobrý vtip, možná si vyrušíš křížovku a možná se potvrdíš si nějaký dobrý věci v horoskopu. Ale já jako vím, že... taková jistotka. A samozřejmě, aby bylo tady jasný, jo. Já samozřejmě vím, že ten horoskop je ve své podstatě v novinách a ve všem jako a v naší společnosti by se dalo říct do nějaký míry takové jako running joke, že jo. Všichni víme, že ty horoskopy jsou dávaný tím způsobem, že to odpovídá na všech. Ale já mám pocit takhle, ano, hele, lidi, se kterýma jako komunikuju, i s těma, který věří v nějaký ty tak jako horoskopy v novinách a tak nějak neuznávají. Možná by uznávali ty individuální horoskopy, ale tohle to jako jim přijde jako natažená krávovina. Ale jako, a takže je to spíš zábava, my jsme si to tady četli na začátku pro tu zábavu, že? Ale přesně problém je ten, že to normalizuje tu existenci. A tady prostě nám a pak přicházejí, přesně jak říkáš, ty specifický horoskopy, za ty už se platí, nebo se ta jiný formy tady toho učení se pak aplikují na takový ty různý a pak vidíš velký konzultace, špatný. Vidíš velký špatný, stojí to spoustu peněz, začneš na tom rozhodovat, to jsou ty lidi, co valí do těch televizí ve 3 ráno, že jo, za kartářkama a tak dále a na základě toho se rozhodují v důležitých životních rozhodnutích opustit partnera, prostě přestěhovat se a tak, jestli říkáš... Něco s koulema. No, hele, a to je důvod, proč to řešíme určitě. V podstatě ano, jako vtip je to dobrý, to je všechno. Je důležitý, jako hele, zatím vším je prostě naše pitomá psychologie, která je na něco evolučně naučená, něco kulturně naučená, mám, prostě. Jako v mém Minecraftovém Moonlandu bude astrologická věž a ne astronomická, jako to ti garantuju. No, oh, fuck you. Samozřejmě, lidé, kteří ovládají hvězdy a prakticky jejich pohyb, tak jsou iluminati, že jo? Jsou iluminati, mě jenom napadá, řešíš Moonland podle Feng Shui, nebo? Ne, ale podle hvězd. Podle hvězd. Okay. Ilumináti, ano. Ilumináti, ty samozřejmě ty horoskopy vytváří, protože ty rozumí hvězdám a ty na nich byly. Taky. Jo. Děkujeme Iluminátům a těmi jsou Fufu from Stoka, Marcel Zelenka, Alfred Stryček, Skillzone, Wilson Light, Lukáš Archer, Petr Hála, Koty ze Splzně, Lukáš Kolenič, Lukas X byl 69, Vambros, Petr Petrovič, Lukáš Hejnal, Karagos, Nox, Maria Krespa Marková, Jan Galek, D3601, Miloš Lašák, Jakub Plučan, Darek Lenve, Pavel Nasa, Arrogante, Play, Eliška Přemyslovna, Jess Krysopes, Adharka, Tomáš, Vlteha, Revdu, Machtiel, Elpedy, Gríšiman, Matys, Pizba a Slovensko. Že vám moc děkujeme všem ostatním členům a za to, že jste nám jenom věnovali pozornost, zatím se mějte a čau. Povězte nám, co vám řekl váš dnešní horoskop.